Ahoj, ahoj, vážení přátelé a kamarádi. A teďka pojedeme do Brnic, tak budyní na touří. Nejprve Citov, Krápčice a okolo Roudnice. No a do Budyně. Musel jsem nastěhovat v Budyni, protože na touří, protože Zuzanka mě vláštěla po dálnici. Já po dálnici nechci. Zpívá nám Kelly Family, Jimmy. A Patrice Kelly. A přepínám a jedem. Doprava, ne doleva. Ahoj, ahoj.